Strana 54 před druhým cvičením je další žlutý rámeček. Odhad výsledku u odčítání. Jak ho provádíme? Máme příklad 9876 minus 2312. Odhadneme výsledek čísla, si zaokrouhlíme. Takže 9876 zaokrouhleno na stovky rovná se 9900 přibližně, minus 2312 zaokrouhleno na stovky rovná se 2300. Odečteme 7900 minus 2300. 7300 rovná se 7600. Očekáváme výsledek blízký číslu 7600. Vypočítáme písemně od spoda nahoru. 2 a kolik chybí 64, 1 a kolik chybí do 7? 6. 3 a kolik chybí do 8? 5. 2 a kolik chybí do 9? 7. 7564. Odhad přibližně 7600, to jsme získali tady, potom zaokrouhlení a výpočtu, výpočet 7564, no tak to jsme odhadli ten výsledek a jsme si jisti, že jsme zde počítali dobře. Tak pojďme si to vyzkoušet do druhého cvičení, přečteme si zadání. U každého příkladu je vždy jeden správný a jeden chybný výsledek. Na základě odhadu určete a zakřížkujte správný výsledek. Tak se jdeme do toho pustit. 9311 minus 532. Odhadneme výsledek. Tak, na stovky. 9 000, nahoru, 300. Zaokrouhleno minus 500. Takže to máme. Minus 300 a potom ještě 208800. Dívám se na ty výsledky. Vidím, co si vyberu. Tohle je výsledek. Ten jediný správný z těchto dvou. Jak se někdo mohl dostat k tomuhle? Jo, hm? možná kdyby. A taky ne. Nevím, kdyby to zaměnil na tisíce. No, nevím. Ale správný je určitě tenhle ten. Tak, jdeme dál. 7234 minus 5896. Tak, zaokrouhlíme na ty stovky. Takže 7200 minus a tady nahoru 5900, takže 7200 minus 5000 je 2200 a 2200 minus 900, tak to máme minus 200 minus 700, 1300. Takže co vybíráme? Tady, tady. Tenhle ten výsledek vybíráme. Hele, to je zajímavé, že jo? Tak víte, co B a C, nechám na vás. Odhadněte výsledky a vyberte ten správný z nabídnutých možností. Tak možná, že někomu stačil tento krátký čas, možná, že si někdo přerušil video, takže se do toho pustíme. 3516 minus 2516, no tak to nemusím ani odhadovat, to je, tohle to je 5, 516 minus 516, to je 0 a 3000 minus 2000, tohle to je 100% tisícovka. 6340 minus 3356, hu. Tak to budou

7985 minus 2531, no, na výběr tady máme, takže tohle je 8000, když půjdu na 1000, 3000, 8000, no, to musím udělat jiný odhad, tak počkat, takže to vezmeme. Je tohle, to ať to zaokrouhlím i na stovky, je 8000, 8, tady minus 26000, 5500, já bych to viděl tady. Trošku jsem zpřesnil odhad, jenom ty tisíce mě nestačily, tak a teď jsem sám napnutý a vy jste to zaokrouhlili stejně dobře, jako se to podařilo mně. Tak vidíte, ten odhad může být velice dobrá cesta k, ke správnému výsledku, protože když dobře odhadneme výsledek, tak nějaká náhodná chyba, která se tam vloudí, se nám hnedka ukáže, protože ten výsledek neodpovídá našemu odhadu.